Tak, já tady nejsem náhodou, nejsem tady sám. Dnešek jsme pojeli trošku jako narozeniny našeho serveru, který se jmenuje IndieMusic.cz. Moje jméno je Dušan Krejl, jsem editorem. Tohle je Šán, šéf-redaktor! My vás nebudeme dlouho prudit, jenom poděkujeme všem, kteří se podílí ty 2 roky na tom serveru. Kuba, Martin, Anička, Nikola, vlastně tě nevidím, Jana. Zapomněl jsem na někoho. Na Edu. Tak a protože máme narozky, tak jsme se rozhodli, že abychom to nezdržovali, vám rozdáme pár dobrých indie CDček. Chcete je nebo ne? Tak chcete je nebo ne? A uděláme to jednoduše, protože si je chytám, já vám to prostě rozhodím. We are scientists, kdo je chce? Já tady mám Google a Spider Trail of Death. Takový začátek a takový začátek. Kdo chce Samovis? Historic! Máme tady první Kaiser Chiefs. Musím posledku. První Kaiser Chiefs. Něco z jiného žánru Futureheads. Takový Už jenom 2 věci, tohle si nechám, tohle je radítka The View. Máte zájem? si dáme a tady líbíčko od Flaming Lips. Tak a poslední dárek, tamhle dámy jsou zklamané, tak já ho tam rovnou hodím, to je EPčko Lady Drone, úplně skvělý, z roku 2005. Mimo jiné byl taky